No to tak je. No. Tam je magie té profese, kterou nikdo nemůže pochopit. No. Jo. No a už víte dobře, že co jsou ty úskalí vaše, třeba protože on má každý jiný. Vím. Jo, co máte? Já mám SŠ špatný. SŠ? A zjišťoval jsem, no vidíte. A zjišťoval jsem to dlouho. A když už jsem jako tak věděl, že to tak asi je, tak mě ujistilo, když jsem si tam nechal větu a ještě slavnostnější to bylo v Lotyšsku. Jo, takhle. Samozřejmě jsem řekl, ještě slavnostnější to bylo v Lotyšsku. Ale zas na druhou stranu třeba RŘ mi vyhovuje. Jo. Ale je pravda, že už bylo moc, kdy mi tam asi, je to tak 3-4 měsíce, kdy mi tam napsali větu na Liberecku zřejmě řádíš hář. Tak to jsem si... Na Liberecku to už jako... zřejmě řádíš hář. No jo, ale oni by na to měli trošku myslet, když vám to píšou. No a tak vy si to můžete upravit, ne? Ne, my to upravujem kompletně. Jo. Já když si to neupravím, tak vím, že to je špatně. Že no dobře, kolikrát... upravujete jenom to, nebo si změníte i obsah. Ten obsah musí zůstat. Ta pointa toho, co ten redaktor chtěl říct a co vlastně by tam mělo zaznít, tak tam musí zůstat, ale měníme si slovosledy, měníme si slova, protože některý nám vyhovují, některý ne. A v podstatě, když to jenom trochu jde, tak si ty zprávy vyměním, nebo tu zprávu změním celou, tak jak bych ji řekl vlastníma slovama a chtěl se přiblížit trochu tomu divákovi. Tak už je to pryč, no, tak žijeme dopředu, ne? A vy takhle chodíte si zatančit ještě jinak? Já si chodím zatančit, no. Jo. Aha. Ale takhle ne. No takhle ne. A vy chodíte sám si tančit někam? S kamarádama. Jo, s klukama tančíte, jo. S kamarádama, jakoby s manželkou. Chodíme. Jste se nějak úplně jako zabrodil do fousů? Jsem právě, no. No ne, tak vy jdete s kamarádama tančit, jo. No tak většinou jdeme třeba někde do nějakého baru a pak jako se tancuje, no. Ale nechodíme tam sami s kamarádama, chodíme jako tam i s manželkama, to... jako opravdu. Cože? Že tam nechodíme sami, že tam chodíme i s manželkama. Ne, ale já jsem si říkal, že vy domluvíte jako 5 chlapů, kam půjdete a tam se pak roztančíte. No, nějak tak. A někdy teda vy jdete s paní a oni taky berou manželky, nebo jenom vy? Taky. Všichni? A tady to nějak nešlo, tady to, nebo tady co? Tady byly pryč manželky zrovna. Ona nemohla, vaše paní? Nemohla. Co měla? Já se ještě... No, dejte si! Něco jí do toho vlítlo, jo? No jo, no tak to, ale tak zase... To člověk je zajatec z toho okamžiku, ne? Co? No, co vám na to mám říct? No? Já nevím. Já taky nevím. Já se tak ptám. Ale tak nevím. Zase je to za náma, že jo? No, myslíte, že se to bude opakovat ještě? Nebude se to opakovat. Nebude. A dáváte si na sebe teď pozor, když někam jdete? Já jsem nebyl asi od té doby nikde. Jo, takhle. Tak ono je to čerstvý, jo? Máte zaracha, jo? Mám zaracha. Jo, takhle. Vy jste od té doby nikde nebyl. A co tomu říkají ty vaši tančící kluci, že nechodíte? A tak byli jsme jednou na pivu, ale u nás tam jako... Jo, za rohem jenom. V Lisolají. Musíme, no. Aby tam měl Roman blízko. No. Takhle blízko, na dohled. To byli, no, bych to měl na dohled. Na dohled, jo. Byli tři piva, tak... No ne, já jsem to někde právě čet, že vy rád takhle jako tančíte. Dokonce někdo psal, že začne hudba, že vy se hned začnete vlnit nějak. Jsem si říkal, že to může souviset s tím sportem. Že jste takový nevysportovaný jako. No, to bylo málo těch 17 let. No, ne, máte sportu. To v sobě pořád a máte hodně energie asi. Že? To asi ano. No, ale tak se to srovnalo, jo? Co? No, snad jo. Vy nevíte? No tak se můžem pozvat taky, jo. Co se asi omluvil, ne? No co byste dělal vy? No omluvil jsem. No, jsem se omluvil. No vy jste se řídil podle toho, co bych dělal já? Ne, jako, jenom říkám, že máte pravdu. A tak to se může stát, ne? No nemělo by, že? No nemělo by, no to je věcí, co by nemělo, no. Člověk někdy znáte to.
něco vypije, že jo. No. A vy nejste zvyklý pít, jako? Jste no, říkal, popravdě, když jsem dělal atletiku, tak jsem nepil vůbec. Vůbec. No. Nepil vůbec. A tady hned 3 litry jste říkal. Pak co člověk skončí, tak najednou zjistí, že ono si, to může že být, si tu skleničku může dát. To může být nějaký trauma, že to chcete dohnat. Jako ty nepropitý roky. No. A možná naopak by to chtělo s váma pracovat psychologicky. No, to budu o tom přemýšlet. No tak to tak ani ne vy, ale třeba můžete to naznačit partnerce, že s váma musí pracovat možná, že vlastně to je součást nějakého úrazu nebo traumatu, že máte takový sportovní posttraumatický syndrom, že vám něco uteklo a snažíte se to dohnat, no. No, už radši nebudu dohánět. A vy jste teda... v tom sportu jenom budu jenom ve sportu, jo. A můžete se taky na sebe spolehnout? Jestli se na sebe můžu spolehnout? No. To je zajímavá otázka. Zajímavá, no. No tak, jako já věřím, že jo. Jo. No tohle bylo kdy? To je tak 2 měsíce. 2 měsíce. A zatím dobrý, ne? Jak co? Co jak co? Tak sport dobrý. Nemyslím, žádný výpadky nejsou takovýhle nějaký. Moje? No. No tak byl jsem jednou na pivu. Jo, a to už máte z toho takový proměnilý pocit, tak to vypadá, že ne, jste... Ne, ne, já jste se ptal, jestli jako... No a tak koupíte nějakou dovolenou nebo něco, ne? No nehyhotejte se, koupíte něco. Ne, co na to mám říct. O dárek nějaký, ne? Tak to každopádně, to už proměnilo. Jo? No ale to pořádný dárek, ne? Nějaký šudli, mudli, jako... Poradíte mi. Karafiáty poradíte a co mi. Jsme... Co? Poradíte mi. To není o radu, to jde o to, kolik máte. Si je vidět na tom daru, ta hodnota, jak si to zpytování. A tak to vám nemusím radit, ne? No, že by to měl být dárek a dovolená to asi ne. Jakože mi nemusíte radit v tomhle. Ne, no to nemůžu, ne, no. A že to víte, jako. No. A už jste udělal něco v tom? Ale jo, to víte, že jo. Jo. Tak snažím se. No, no, já jsem to teda párkrát zahlídl, ale to se stalo nedopatřením, že s úsměvem řekli hroznou zprávu. No. S takovým tím profesionálním úsměvem byla to dáma a říkala poměrně hroznou zprávu, až během ní si uvědomila, že není dobrý se usmívat. A u nás? Ano, tak to jako stále, no tak to se stane, protože asi si to uvědomila, když to četla. Myslím, že když to čtete, tu zprávu, tak si to čtete dopředu, nebo jak to děláte? Když čteme už pak jako přímo, no, přímo v tom studiu, tak vlastně, když se kouknete na kameru, tak my tam máme přední takové polopropustné sklo. Ano, to znamená, že jakoby divák vidí nás, ale my nevidíme ani ten objektiv a vidíme přímo tu zprávu, která tam je. A někdo to má na čtecím takzvaně, kde mu to posunujou. No. No ne, ale jestli si to přečtete rychle a pak to teda pomalu. Nebo... No ne, tím, jak vlastně nám nabíhají ty zprávy, protože my tam jsme třeba od nějaké 2., 3. hodiny a zprávy máme v 7. A tím, jak to tam postupně nabíhá a my si to měníme, takže jak to změníme, tak pak se snažíme to změnit tak, aby to bylo hotové třeba 30 minut, 20 minut před. A jdeme pak ještě rychle na chodbu, kde si to přečtem nahlas. A tam to třeba ještě se přepíše nebo změní se slovosledy. A třeba doma jste si taky trénoval? Jako na hlas. Trénuju, to musím pořád. Jo. Když nemám zprávy, teda já to trénuju, já tím, že jsem tím neprošel, tak přeci jenom musím trénovat pořád, to znamená, že před každýma zprávama se rozmlouvám, dělám tam nějaké cvičení, čtu na hlas noviny, trvá to asi 45 minut, hodinu a musím to dělat, i když ty zprávy nemám. Jo, abyste... Abych prostě v tom zůstal. Pokud to nedělám, tak je to znát pak na těch zprávách, když třeba přijdu po týdnu nebo po 14 dnech. No taky hlas a tak, že jo. Aha, že by člověk přišel a dobrý večer, začal si odkašlávat. Jo, to by asi nešlo, no. To by nešlo. No, ale tak na druhou stranu jste se v tom docela dobře našel, ne? Jo, baví mě to. Baví mě to. Když, ono, já se zase musím vrátit zpátky. Když to člověk dobře přepíše, když ta zpráva je pěkná, tak ho to baví. A nebo když se něco děje, když se... No. Musel jsem se rozmlouvat. No tak prosím vás, v tom volném čase, i když byste byl na nějakém pracovním banketu, to byl nějaký večírek, pracovní, že jo? Pracovní. Ano.
No tak byste mohl poprosit, ať vás nezvou na večírky zatím. To bych mohl, to bych mohl. V nějaký období karantény 20-30 let. No. To se mi zdá jako rozumná karanténa. Jako rozumný, že jo, to by mohlo stačit, ne? To by mohlo, to mi bude 70, to pak 40 už, radši. No to už, pak už budete klidňoučkej. No ne tak, abyste si to zbytečně nepokazil. Ono taky s těma zprávama je problém, že tam jako se vyžaduje tahle ta strojost, tak oni vám pak řeknou, že se to nehodí, protože jste ve zpravodajství, že? To je pravda. Říkali vám to, že jo? No jistě. No, protože to jste jako ve svatých obrázcích, nebo co to dělají z toho? No. Jste být důvěryhodný. No a vizitka té stanice a zprávy a je to seriózní, důležité a tak dále a tak dále. Ty vy vůbec myslíte na to, že v podniku, když si objednáváte, byste měl působit pořád trošku jako zpravodajství? No, jo, tak většinou... No, protože to... lidi přijde řeknou, hele, tam se tady ožrali zprávy. Tak zas tak, no jasně, no. Já jsem vám to chtěl říct dopředu, jenom. Člověk na to samozřejmě musí myslet. No. No tak tomhle jste na jako... Na to člověk myslel i v té atletice, když byl někde no, něco. Dobře, no ale v atletice. Je to něco jiného, ano. Že dostanete zlato, si můžete dělat, co chcete. A oni budou říkat, je to zvíře, ale vyhrál. A tady vy jste zvyklý na zprávy a teď si představte toho nezaujatýho diváka, on je, vidí zprávy tamhle. No a najednou se mu to zvrhne, že jo. Tam začne lítat po sále. No, to se vám zhroutí celý to zpravodajství. No. A ta stanice taky, že jo. Jste vlastně jako vlajková loď? Asi ano. No, vy jste měl mít dokonce malý nápis Prima tady. Protože na tom těm stanicím vždycky hrozně záleží. No ale tak já myslím, že zatím je to dobrý, ne? Jako baví mě to. Ty zprávy mě baví. Já jsem se vás neptal, jestli vás to baví, be. To jste mi říkal před chvílí. Já jsem říkal, že zatím je to dobrý, ne? Že si myslím já? Co si myslíte vy? Myslíte, jako, jak to čtu? Zatím, jak to? Že je to s váma dobrý. To, jak to čtete. Mohlo by to být lepší, ale... Tak i s tou nehodičkou, co se stala. Zatím je to dobrý. Hele, ono to trošku oživí, ten svět. Ono to ukáže, že jste taky jenom člověk. Jo. Pokud to nebude každý třetí týden. A taková chybička stane se, je to lidský, no ale tak nebyla to zas taková katastrofa přece. Teď ještě navíc hrajete ve filmu. Kdo to má takovýho zprávaře? No? To je malá rolička. Co? To je malištěk. No a který moderátor zpráv hraje? Tak třeba je to nebaví. Třeba by nechtěli. Co nás tady všichni dělají všechno. No to ne, takže zatím dobrý, ne? Tak zatím dobrý. Neviděla takový zatím dobrý. No tak co je to dobrý, Romane, je to s váma zatím dobrý. Vy se ptáte, nebo mi říkáte? Ne, já vám to říkám. Tak děkuju. Je to dobrý. Děkuju. Jako je velmi tvrdý. No spíš mě vždycky strašně je líto, že jich mám strašně moc těch fotek no? A ne... No, že dřív, ty už si neprohlídne. Dřív si to, no, dřív si to jako... Vy, jste si to vyvolávali vy a jo, ne. Lepili jste si to do těch ne, no, no, pak jsou tyhle staromilci jako Ivanka, která říká, že chce mít fotografii v ruce. No, ale to je... Jo, zřejmě, aby se ovívala nebo tak, ale... To dává smysl. Protože... No, ta fotografie byla trošku událost. No, je to jiný. A staromilsky bych vám mohl říkat, že bylo vzrušující si jít pro ty fotky, protože jste nevěděla, jestli to budou a jaký budou. Takže jste trhala tu obálku celá nervózní. A on film byl taky takovej, že jo. Film se točil a pak se na projekcích vynervovaný díval, jestli je ostrý. No, ale na druhou stranu, tak to samozřejmě byla doba archaická. No, ale tomhle je zajímavý, jak ono to urychluje něčím. Vědomost třeba o tom, jak vám plyne život. To nikdy předtím tak dobře nebylo zdokumentovaný, protože oni ty fotky vám dokumentují, kde jste se fotila, kdy, že jo. Čili vy si odevřete tu aplikaci a tam píšou, tohle bylo, teď ještě dělají ty hnusný, co bylo před 5 lety tento den. Tento den před 5 lety, vždycky dej to do háje. Jo, čili ono vám to všechno umocňuje, jak si to vědomí, že život je jenom určitý časový úsek, což je správný na druhou stranu. Je?
Takže je potřeba to využít, co to jde, ale člověk nesmí mít ty roupy, že si ten čas zachová, on ho zachovat nelze. No, já myslím, že ještě, no, že je vlastně jako i takový děsivý, že jak, myslím si, že možná to má i mladší generace, že už jako zažijete nějaký zážitek a už rovnou přemýšlíte nad tím, protože já se občas někdy u toho chytím při těchto těch situacích, že bych to měla zaznamenat. Takže vlastně vás to nepustí prožít ten ano. zážitek úplně naplno, protože už přemýšlíte. No, protože vás mrzí, často, že jste to nezachytila. Přesně, ale vlastně jako to zachycení vám pokazí úplně prožitek toho momentu. No pozor, to já mám fotku jednoho momentu z chalupy, tě mám asi 150krát. Vždycky se na to dívám a vždycky si říkám, není to tam. Ten pocit tam nikdy není, který mám, když to fotím. No jasně. Nikdy. Není to jenom moje neschopnost. Taky. Ale no to nejde, že jo. To máme takovou iluzi. To zachytím. No jasně. No. A ještě si tím odsud, ukradnete odsud. Tu chvíli. No. Nebo tam je u té shopaholiky, jestli jste si všiml, tam je zachycení toho, že ona fotí tu snídaní 30krát nebo 50krát, jak roluje a má, to je taky nemoc, že vlastně tu jednu fotku, teď už jak je ten digitál, chcete vyfotit co nejkrásnější. Jsme se vlastně nějaký vyfotili, spolu jsme se fotili vzadu a fotili jsme se 3krát, protože nám to jednou nestačilo. No to je ono, no to dneska, ano, to není pravda. A vlastně ani jedna není moc pěkná. A vy takhle, tam vypadáte výborně. Ale to, ne. Jak jste fotili vy, ty jsou dobrý. A tak, když Romana potom odpálíte, tak to bude vypadat dobře. A pak je další věc, že vlastně to, že lidi tak fotí jídlo, je taky z té radosti z toho jídla. Oni chtějí zachytit tu radost, to, je, no, to vypadá krásně, bude papa. Asi to taky bude chlubení, že jo, to je jako... No chlubení je jiná, chlubení je hodně, no, ale to bych řekl nějaká, jídlo je radost většinou, tak možná v nějaký Nobel restauraci, ale chlubení je samozřejmě bod. No ne, že jste to uvařil, že sedíte tady, že to je takhle pěkný, jo, takhle, že to v restauraci, bude ve vašem no, žaludku. Jo, no to jsou ty dovolený. Že to jako tak, je, no. Ale je to prostě jako... Fakt je to jako zároveň to velká inspirace. Já vlastně určitý úseky svýho jako života se na to dívám. A pak zjišťuju, že to zároveň přináší teda ale i u frustraci. Že prostě no, já máte vám... pocit, že tohle byste teda taky chtěl, nebo jestli vlastně váš život je šťastný nebo nešťastný, nebo co vlastně máte chtít. A, nebo koncerty. Na koncertech koncerty. Vlastně oni... Já dělávám občas, že vezmu někomu ze předu telefon, když točí a vemu to... Na něj natočím ho, pak prostě vemu kapelu a pak to vlastně zase vrátím zpátky. No. A teď nedávno jsem to nějak vzala a tam bylo živě. To ještě bylo vůbec před tím nápadem toho klipu. A vím, že mnou jako proběhla... Živě. To živě. To přenos. Že úplně vlastně teď je to... Jako nestihla jsem kouknout na to, kolik lidí se zrovna kouká, protože to jsem ještě vůbec nevěděla, kam se koukat. Ale bylo to úplně děsivý najednou, no. Že to je živě, že to... No tak, ono, že, protože v divadle se vám tohle nestane. Nestane, no tak... Není tak, nebo teď. To jako není tak daleko, že by tady si někdo vzal telefon a vysílal tak, to živě. Tak, ale ono divadlo taky nepřenese, to, tam je taky ta magie, udělá to ty záběry, není to jako v tom divadle bejt, ale tomu předcházely ty sluchátka. A ty Bluetooth, jak jsme všichni měli tady machrovsky, nazdar Jardo, seš tam, vyfakturuj mi to a tak. A dávali jsme najevo, jak jsme jako moderní. A dneska to přešlo do tohohle toho, jak chodí ty lidi. Někteří dokonce mají taky teda sluchátka a mluví a teďka je tohle to, že říká, ne, já jsem ti říkala jasně, že ne, nebudu se o tom s tebou bavit. A když se na to díváte z dálky, tak si říkáte, teď je otázka, jestli skutečně s někým telefonuje. Protože řada lidí už možná mluví jenom do prázdného telefonu, jenom to předstírá, protože chtějí jít s dobou, nebo jsou na to tak zvyklí. Teď všimla jste si, že poslední trend je, že vám to píše, kolik jste strávila času online? Ne. No. To si asi můžete už odinstalovat, tohle, takovouhle aplikaci. Já to tam nemám, ale má to Ivanka, která se furt vytahuje, jak skoro na onlineu nebyla. Tak, což je pravda. Ona na onlineu není, ona má jaksi nepřátelský vztah k technice a k technologii. A tváří se, že já jsem za to zodpovědný. Takže, ale ona přisuzuje technice všechno špatné na světě, co se kde stane, tak je za to zodpovědná technika a za to jsem zodpovědný já. Takže když vybuchne sopka, tak řekne, to jsou ty tvoje podělaný počítače. Jo, my to máme. Takže vy jste takový protipo. Měla byste ji trošku do toho zatáhnout. Ona je velmi taková
jaksi zašprajcovaná a já v tom už víc nesvedu, přestože jsem její galén v tomhle ohledu. Tak no. Měla byste s ní pracovat. Ona to obdivuje, to, co děláte, ale se mnou je nepřátelská. Když jde o tu techniku a o mírný pokrok, tak to odmítá. Když to je docela sporný, jestli vlastně to není správně, tak jak to má, ne? Ne, tak ona pak říká, že mě pošle fotky a pošle mě takhle velký, že jo? Dobře, tak... Já říkám, oni jsou malý, a říká, to mě je jedno, já jsem ti to poslal, jak to tam bylo. Já říkám, no ale ty jsi mě poslal, nech mě bej, já jsem ti to tak, jak to tam bylo, jsi to dostal. No. Já říkám, ne, ty jsi měla velký, ty jsi mě poslala jenom náhledy, víš, takový malý. A říká, prosím, já to s tebou nebudu probírat, co jsi chtěl, jsem ti poslala. Já mám takhle velký fotky. Máte krásný vztah. Si roztáhnete, tak je to takhle jako... Tak jsem myslel, že byste na ní mohla trošku zapůsobit jako takový. Můžu, ale myslím, tak že až se uvidíme, že budeme mluvit určitě o něčem jiném, že jsme se hrozně dlouho neviděli. To možný. No a vy teďko budete mít novou desku, že jo? Nebudu. Ne? Nebo písničku máte teda tohleto 285 jenom? Tohle, ne, ta deska vyšla před půl rokem. A to je z toho? Další... No, ne. To je z toho. Jo? To je z toho. Aha, tak já myslel, že tohle je nová písnička. Ne, ne. Už z další desky. Ne, ne. Protože Pavel ne. se vrátil z té cesty, tak můžete teďko něco skládat, ne? No, ne, protože jsem to dělala vlastně minulý celý rok a no. Jsem ráda, že ta deska má prostě 12 písniček a musím chvilku zase počkat. Ne, no to chápu, jako, jo, než si to odžijete a mít co říct. To jako asi úplně nemyslím, že bych, nebo vlastně jo, ty už jsem měla dva nápady. No, tak třeba jim udělají nějaký elektrický časem. Ale kolečka jsem měla. A jak byste na to přišla dělat tohleto? To je obor nějaký? No, v podstatě je to asi hodně vznikající obor, novej. Je to tady hodně nový. Jo. Takže... A jak jste na to přišla vy? Z ničeho nic. Jste ráno vstala a řekla jste si, jo, asi no, udělat tak tohle? To asi nebylo. A já jsem jezdila na koních hodně a chtěla jsem si ty koně masírovat a všichni si ťukali na hlavu, že to je nesmysl. No a tak jsem vlastně se nejdřív učila na lidech, protože to je ideální. To je ideální, no. No, jasně, ideální pokusný králík. Tak on vám řekne, že to kazíte, takže se asi nic nestane. No a pak jsem si chtěla masírovat ty koníky, ale všichni tomu jakoby nějak nevěřili. A proč jste je chtěla masírovat? Jako ty svoje koníky jste chtěla masírovat? No ano, ano, jo, protože jo. Oni většinou, že když dostali nějaký záhul fyzický, tak pak kulhali. Jo, jo, jo. No a pak jsem měla příležitost pracovat na jedné veterinární klinice, která se zabývala takovými pacienty. No a tam vlastně vznikla ta rehabilitace u nás tady v Čechách. Aha. Čili, když jste dělala na té klinice, tak jste si zkusila tuhletu, no a tyhle ty bazény, a to jste někde viděla? No, když jsem se doslechla, že to bude moje pracovní pozice, protože aha. teda jsem masírovala ty koníky, tak pan doktor usoudil, že to bude prima i pro psy, tak aha. jsem se začala zajímat a v zahraničí to bylo naprosto běžný, ale tady u nás jo? ani a vy jste to někde teda byla obhlídnout venku? Jo, já jsem teda byla hozená trošku do vody a pár let jsem pracovala tak jako hokus pokus jo. lidi, psy, ale potom jsem odjela do zahraničí. Tenhle pán mi nevyšel, ale povedla se mi tadyhle fenečka. Fenečku jsem zachránila, ten pán ne, už no. No a takže jste pak byla venku v zahraničí? Jo, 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 vyjela jsem do zahraničí a udělala jsem si nějakou certifikaci, kde teda mě provedli těma kouzlama té rehabilitace, no. Aha, a pak jste se vrátila sem a teď to děláte tady. Mám těch pacientů asi plno, ne? Plno. Že jo? Je toho docela hodně. A ta efektivita toho je docela dobrá? Nemám úplně přesnou statistiku, ale zhruba 85% takovýhlech psů, kteří třeba necítí nohy, jsme schopni rozejít. A tak jsou taky někteří, kteří doživotně nás nenávidí. A vy děláte teda zejména psy a do určitý velikosti? Nebo no, asi všech velikostí. Všech, jo. Akorát ta vana má nosnost 80 kg. Aha, takže tím je to limitovaný. Ta voda, takže chodí k nám 95, 6 kilovej mastiv, tak ten už do vody nechodí. Ten už chodí jenom... Mastiff, jo. No, obrovská. A málka. A vy máte takový okruh. Tak vy vlastně ten okruh těch pacientů, oni jsou to stálejší pacienti, že jo? Někteří ano, ano. Někteří chodí mnoho let. Mnoho let? Mnoho let. Tak to moc k ničemu není, když tam chodí tolik let, ne? No, ale ty už chodí potom jenom jako na prevencičku. Jo, tak na jako... Na masážičku. Jo, na, jako zacvičit. Takže dostanou jako teror od nás, aby teda museli pracovat. A potom, když už chodí hezky, tak už chodí jenom pomasírovat, prokrmit. A tohle, co děláte, to je v Praze? Ano.
A jenom v Praze je to, nebo je to ještě někde? Ne, teďka už se to trošičku rozrůstá, tenhle obor, takže už se objevují pracoviště napříč republiky. Jo. Takže kvůli psovi radši tam nebydlet, i kdybych já to náhodou vyšel, tak kvůli zvířeti radši ne. No, tak pro psy schody nejsou zdraví? No, nahoru jako trénink možná ano, ale dolů... Protože u lidí jako je velký hit, tak jsou schody ohromně dobrý. Tak u těch pejsků pro tu páteř pro pohyb páteř ne. Dolů určitě dobrý není. Dolů hlavně. Nahoru můžou a dolů nosit, naložit na záda. No a je něco, co dělají lidi špatně, jako v souvislosti s těma vašima poznatkama, s čím tam chodí? No. Nebo že to někdy zaviní trošku ten majitel? Asi je to spíš genetika a pak už sekundární věci typu pejsek je překrmovaný, tlustej, no tak ta zátěž na ty záda je veliká a ta plotýnka praskne, ale někdy i ten jako nejlépe pečovaný pes prostě tu událost má. Takže nedá se tomu úplně přesně vyhnout.